Smysl tréninku se rosetem je následující. Slouží k tomu, aby vy jste zpřesnili impact momentu úderu a abyste se naučili výjist hůl konkrétním způsobem. To znamená, zvládli jste větší detail úderových bloků. Ze začátku určitě bych nešvihal na plnou rychlost, ale snažil bych se švihat 50%. Ten zvuk, který to tý vydává, není o rychlosti vašeho švihu, ale je o přesnosti trefení. A vy byste nejdříve měli zvládnout tuto přesnost v pomalejší rychlosti a postupem času můžete jít do plnější švihu.